Dámy a pánové, já vás vítám u těchto prvních videožvástů a hned na počátku je nutno říct, že dnes to uděláme trošičku jinak. Původně to mělo být tak, že vy nám budete posílat svá videa, my je budeme hodnotit a na konci vybereme dvě, která pak zveřejníme na naší facebookové stránce. Vy jste se ale báli, nebo jste nám nevěřili, nebo jste možná jen čekali, jak to všechno dopadne, co z toho vyleze. Každopádně došlo nám jenom jedno video a tak já se rozhodl, že to udělám trošku jinak. A ne dneska bez Františka a tak trochu protekčně. Mně se totiž nechtělo zakrývat oči a náhodně bodat do YouTube, abych našel nějaký náhodný youtubery a ty pak tady představoval a projížděl jim kanály a přemýšlel, který ty videa vám mám ukázat, abych na nich mohl demonstrovat, co potřebuju. Tyhle tři youtubery znám, mají do 1000 odběratelů, schválně jsem vybíral youtubery do 1000 odběratelů, aby to byl někdo, koho jste pravděpodobně neviděli, někdo, kdo si podle mě zaslouží víc zhlédnutí a víc odběratelů. A hlavně, jak už jsem řekl, někdo, na koho můžu ukázat chyby, ale hlavně pozitiva. Jednoduše to, o čem tady ten pořad má být, to znamená hodnocení videí. Doufám, že po téhle první části už pochopíte, o co tady jde, a třeba nám nějaká videa pošlete. Těšíme se na ně. Už tohle nechci zdržovat a půjdeme na první kanál. The Gator. The Gator jsou dva blázni, nebo možná blázinkyně, no prostě dvě střelený holky z jižních Čech a na YouTube jsou aktivní už necelý rok, i když jejich první video bylo vydáno už někdy v červnu 2014, ale pak se tak nějak zase ztratilo z očí, takže jo, aktivní jsou necelý rok. Na jejich kanálu můžete najít spoustu střelených, bláznivých, šílených, nesmyslně smyslných a smyslně nesmyslných videí a hlavně velmi zajímavou sérii, kterou si neuvědomuji, že bych viděl někde jinde, která spočívá v tom, že každý měsíc mají takový speciál, v němž probírají významné, zásadní, zajímavé dny, které se udají v rámci toho 30denního cyklu, ve kterém se právě nacházejí. No například v říjnu řeknou listopad! Však se podívejte sami. 11.11. Den před smrtí na bílém koni. Ale asi mu ten kůň zase někde chcípnul. A i když je listopad, tak nám až na ten sníh připadá, že je prosinec. V okolí jsme měli adventní kalendáře a ty reklamy. Ne, já nemusím, já už ho vidím. Krom toho vytvářejí převážně skeče, velmi osobité skeče. Vidíš dobře? A jo, vole, je to v cajku. Challenge a tagy, občas pojmuté poněkud netradičně. Dnešní video bude 10 způsobů, jak sníst pomeranč. To video vlastně spočívá v tom, že musíte říct nějakou příhodu ze svýho rande. A tohle jsou naše příběhy. A tak dále a tak dále. Protože mi ale neposlali žádné své konkrétní video, vezmeme to trošku obecně. Když jsem tak projížděl jejich kanál, musím říct, že se za ten rok dost změnili a dost vyvinuli, teda, pardon, nemyslím jako jo, jim 15, ale to je jedno. Prostě ten kanál je lepší. Nicméně stále se najdou určité nedostatky. Například si myslím, že by mohli zapracovat velice často na zvuku, ať už je to hlasitost jejich samotného projevu, nebo kontrast hlasitosti jejich hlasů oproti použité hudbě, i když nemyslím si, že je to tak strašné. A občas střihy a hlavně si myslím, že občas by mohli zapracovat na dramaturgii. To, co to pro mě ale, když ne přímo přebíjí, tak minimálně dorovnává a co mi tak nějak našeptává, že když se budou snažit a pracovat na sobě, tak to někam dotáhnou, je jejich kreativita. Já v těch videích vidím kreativitu. Ano, ta videa jsou možná technicky nedokonalá, ale je v nich spousta iniciativy, spousta nových nápadů, které by mě možná ani nenapadly, spousta energie, je opravdu vidět, že to ty holky baví. A jak říkám, holky, pracujte na sobě, neusínejte na vavřínech, berte to tak, že pořád je kam se vyvíjet, že vždycky můžete být lepší a někam to dotáhnete. Myslím si, že 1000 odběratelů můžete mít úplně v pohodě. Prozatím mají 171 odběratelů. Uvidíme, jak se to změní. Čau, guseni! Aleta. YouTuberka, kterou jsem poznal asi před 14 dny a to jenom kvůli tomu, že se Hruška vecpal na její stream a pak mi egoisticky poslal odkaz na tenhle stream, abych se na to koukal. Ve výsledku jsem za to vlastně rád, protože jsem díky tomu mohl poznat velkou královnu houbiček a hlavně velmi zajímavého člověka. Aleta je na YouTube už celé 2 roky, vlastně 26.12. to byly přesně 2 roky.
co se týče jejího samostatného kanálu. Takže už je to docela starý kmet. Kmetka. Aletka. Jo. Na jejím kanálu se toho dá najít spousta. Skeče. Hej Wendy, ne, ale dokážete pochopit, že jsem na tohle ještě před 4 rokama hrála? Ne. Různé názorovky. A tohle by bylo něco jako očima youtubera. Sem tam se dokonce objeví nějaká hra. A hlavně streamy, teda hlavně protože díky jednomu z nich jsem ji našel. Ale ta je tady, jak už jsem řekl, několik let, což znamená, že měla dost času na to vybudovat si určitou fanouškovskou základnu a dokonce jste ji možná mohli vidět několikrát na zdi jednoho ze známějších youtuberů. Občas se holt některé její video vyzdvihne k výšinám. Ve výsledku ale stále zůstává pod hranicí tisíce odběratelů a proto jsem se rozhodl ji zařadit na tenhle seznam. Její videa jsou zábavná, vtipná, originální. Samozřejmě vždycky se nejdou chyby, ale ta už je tady nějakou dobu, takže se většině z nich už trošku vyvarovala. Není to 4K Franto, já vím, ale prostě dá se na to dívat. Zvuk je v pořádku, myslím si, že i hlasitost je v pořádku, nějaký ten poměr hudby, hlasu je asi taky v pořádku. Samozřejmě, co jsem se koukal na její starší videa, tak to bylo horší se všemi tady těmihle složkami, ale ona to dokázala překonat a jak říkám, po obrazové stránce, když samozřejmě beru v potaz, jakou techniku má, jakou si může dovolit, po zvukové stránce, opět když beru v potaz, jakou techniku si může dovolit, hlasitost, poměr hlasitost hudba, artikulace je dobrá, to je mimochodem jedna z věcí, která je strašně důležitá, kromě hlasitosti, artikulace, ale samozřejmě i u ní se najdou občas nějaké chyby, občas se trošku sekne střih, občas je možná potřeba dramaturgie, ale na to, že Aleta tvoří ta videa sama, musím tleskat. Hlavně se drží už 2 roky, má takřka 800, co povídám, takřka 900 odběratelů, takže 1000 je blízko, to už značí o tom, že nějaká ta kvalita tam být musí. Je to pravda. Takže Aletko, drž se a ta 1000 bude brzy a třeba se potkáme na nějaké akci, kde budeš jako host, ne jako návštěvník. Pevně tomu věřím. Ne. A nakonec kanál, který nikoho nezajímá, tedy kanál Nikoho to nezajímá. Vítáme vás na našem kanálu, pro který jsme ještě nevymysleli název, protože toto je naše první video a já mluvím strašně rychle, takže ještě jednou. Nejmladší ze všech kanálů, první video vyšlo 6.11.2015 a také logicky kanál s nejméně videí a také s nejméně odběrateli, v současnosti 19. I tak si ale myslím, že si zaslouží krátce zmínit. Už jen proto, že není možná zajímavý, co se kvantity týče, ale co se obsahu týče, tam už to trošku zajímavé je. Tohle nikoho nezajímá. Tenhle kanál tvoří 2 děvčata z Moravy, z severní Moravy, a myslím si, že stojí určitě za pohlédnutí. Netvrdím, že je to nejlepší kanál, jaký jste kdy viděli. Jak už jsem řekl, je to nový kanál a je na něm vidět spousta chyb začáteční. Ne tak dobrý zvuk, jejich videa mi občas přijdou dost potichu, i když teda musím sebemrskačsky přiznat, že to si občas myslím i o našich videích Franto. Hlavně ta první videa, která byla natáčená venku, tak tam už to dost hraničilo s nezrozumitelností. Musím ale pochválit střihy, ty se oproti těm prvním videím dost zlepšily a to si vemte, že mezi nimi je dejme tomu měsíc a půl. Rozhodně ale zapracujte na projevu, to znamená nejen, že by ty videa měly být ve výsledku hlasitější, ale i vy byste měli být ve výsledku hlasitější. Takže mluvit nahlas, artikulovat a nemrmlat si pod vousy. Pokud vás zajímá, co děvčata točí, tak už teď můžete vysledovat, že zde můžete najít 2 typy videí. Jeden z nich je formát, který ukradli od nás a my ho ukradli od Dennis TV. Ale to je jedno. Čtou povídky z Wattpadu nebo Wattpadu, asi podle toho, jak se vám ten obsah líbí. Ta série se jmenuje Glossy, má už 7 částí, 2 z nich teda tvoří jeden příběh, ale to není tak podstatné. A druhý typ videí, které zde můžete najít, je 10 důvodů. Zatím vyšlo 10 důvodů, proč chodit do školy, 10 důvodů, proč být single a z velmi dobrých zdrojů vím, že by mělo být ještě 10 důvodů, proč nebýt single. Uvidíme, kam děvčata směřují, už za ten měsíc je tam znát určitý pokrok, takže pokud hlavně zapracují na tom verbálním projevu, ještě neopakuju, mluvit nahlas, artikulovat a pak možná i na té postprodukci vyzkoušet a zjistit, jestli by ty videa fakt nešly trošku zesílit. Není to nic strašného, vždycky můžu dát volumen naplno, ale je příjemnější, když nemusím. To je asi všechno k tomuhle kanálu, jak už jsem řekl, mají v současnosti 19 odběratelů, podívejte se na ně, nikoho to nezajímá a třeba vás to zajímat bude. A jak už jsem řekl několikrát, holky, pokud se budete snažit, netvrdím, že budete slavné, to nevím ani o sobě, ale myslím, že si můžete vytvořit docela dobrou fanouškovskou základnu,
protože tady tenhle typ videí si dokáže najít docela rychle svoje fanoušky, čtenáře, posluchače, diváky, záleží. A já samozřejmě doufám, že tohle video k tomu alespoň částečně přispěje. No a to je z dnešních videožvástů všechno. Já doufám, že už se tak nebojíte, že nám věříte, že už se nebojíte, že nejde nějaký podraz, že vám došlo, že ty videa fakt chceme hodnotit. Dnešní díl byl trošku netradiční. Za prvé to byly videa vybraná mnou a za druhé šlo o takový průlet těmi kanály. Když nám budete posílat ta videa, tak to takhle nikdy nebude. Samozřejmě nejspíš vždycky přidáme nějaké to shrnutí vývoje, že se podíváme i na vaše první videa, pak to zhodnotíme s tím videem, které jste nám poslali. Ale budeme se vždy zaměřovat hlavně na to video, které nám pošlete, to rozebereme. A taky to bude jiný v tom, že tady bude navíc Franta, který se na to podívá z technické stránky. Já ty videa můžu hodnotit hlavně po stránce dramaturgické, scénaristické, svým způsobem režijní a tu technickou stránku, co se týče zvuku a obrazu, spíš jako like, to znamená, když se mi nezdá kompozice, nebo to šumí, nebo to neslyším, nebo obraz je zvláštní, to říct můžu, ale na tohle je fakt lepší Franta, takže příště, pokud nám budete posílat videa, můžete to udělat tak, že odkazy na videa, které chcete, abychom zhodnotili, napište pod tohle video, nebo nám odkaz můžete poslat na bamuelseket@gmail.com. Ale udělejte to co nejdřív, protože další videožvásty budou za 14 dní a nebo vůbec, nebo možná za měsíc, já nevím. Ale chtěl bych ho udělat za 14 dní, takže na nic nečekejte, posílejte a příště už snad s vámi. Jo, a ještě byste nám mohli do komentářů napsat, který z dnešních kanálů vás nejvíc zaujal. Děkujeme. Marku. Co to je? Marku. To je Yandera? Marku. To není Yandera, ne. To je něco horšího. Ty vole, Marku. To je Ruška, dělejte, že tady nikdo není. Pšt, ticho. Ani muk, ať nás neslyší. Marku. Protože on se vecpalí sem. Marku. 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 Jo, a přesně za týden tady budou další creepyžvásty. Marku. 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 Tak se na vás budu těšit. Ahoj. Nefunguje, krám zasranej.